Ahoj, a jsem tu s váma zpátky, když to parád u epizody 2, kdyby něco, jmenuje se to Parkour Ep 2. Začínám tady natáčet, že budu opakovat své staré triky, které už jste viděli v epizodě 1, ale i nějaké nové triky dneska přidám. Takže, aby jsme se do toho pustili. Teď už jsem si nastavil kameru, si ještě podle toho šupnu stolek. Takže my jsme mohli začít, jestli budu slyšet nějak blbě, tak mám rýmu a kašel, protože jsem lítal venku a zkoušel ten parkour. A jestli budu nějak špatně slyšet, určitě si třeba postěžujte do komentářů, já s tím něco udělám, vylečím se a do té doby natáčet třeba nebudu. To je podle toho, co vy řeknete, takže jdeme se do toho pustit. To už bylo lepší. To už bylo hodně lepší. Moje kolena. A mluvte mě, dneska mám děravou hlavu a vůbec mi to nejde. Abych to střihnul, že? Tak a to bychom měli. A pak to udělám ještě jednou. Z jiného pohledu. Abyste na to líp viděli. Jejdo. To dělat nebudu, ten stolek se totiž neklápí a takže bychom to mohli tak nějak ukončit, že už nějaký ty triky nemám a možná, že ještě by se tady něco našlo. Takže Ale ne, to jsem ještě nedělal, viděl jsi povučený? tak nic, tak se omlouvám, ale ještě jeden pokus bychom tomu mohli dát. Je to prostě chutí bez těch boken. Já vím, prostě uděláme 4 kosičky, ne? Já vím, co má Lenka, akorát, že... Tak a teď to ukončíme. Zase to tady, když tak řeknu, že chcete něco naučit, napište do komentáře.